Jeho život se vyvíjel slibně. Vím, že je to ten pravý. Ale zákeřná nemoc. Není ti nic? Nemůžu dýchat. Ztrácíme ho, rychle dýchací přístroj. Ho připravila o všechny síly. To ochrnutí je nevratné. Jen díky své milující ženě. Přece musí být způsob, jak ti to můžu ulehčit. Se dokázal vzepřít osudu. Kam ho to vezete? Vezu svého muže domů. So you can keep... A dát naději. To je tatínek. Ahoj, chlapče. I druhým. Nikdo nevěřil, že je možné žít i tak. Film podle skutečného příběhu. Nádech pro lásku. Ve středu ve 20:15 na JOJ Cinema.